ty vole. Tam skoro jiný hacker, ty vole. Tam jestli byl 2000 lidí, jak tam bylo moc, vole. Ale hra je Jablonec Vyberec, jo. Jo, vedle se do města. Tam HDčko to, si když nemám HDčko, no. Jablonec, ty vole. Možná, že půjde znovu. Taky se počítají.
Dobré. Byl ve čtvrtek trpěl. Na křesle. Jo, no, nevím, ani co jsem to učil. Co? No, to právě. V páté minutě Trnáci ujímají 1-1-0, gol střelil hráč číslo 8, zvolánek Marek. Nic, ale jako plomba jsem uvolnil. Furt mě to trnulo, tady jsem popil, já už mě to seru, tam doma. No tak, byla velká plomba. Jelá rád! Ale dvě hodiny jsem to hodně tam bylo, 6-6-6. Ale jak to má? Ale jak to má?
Liberci. Liberci. Tak víš, že to si teď sám vyhledal. To jsem na Rakvi už. Jak to hrál tomu vejzavu? No, to bylo asi 20-0 to bylo, když jsem to pěknul. Pak dali jedno, nebo dvě, tak to bylo, co jsem tam ty, to mám druhý zákrok už to. Chodníček. Třeba má nějaký citlivý. Tak to je za rundu, ale tohle, ty vole. Já nevím, jak to tohle. To odskáněl, mě je to dátá, jo? Tady je, co? Tady je. Ale nebylo ještě tak.
To byl jsem svědkem, včera kluci, když jsme taky jeli po nějakých chlastačce tady, všema tady chrápal, ožral, jak jeli, to jel s náma, byl 12, ty nehráli do začátku, měli na hřiště, rozběhal se trochu, vyblil se za keš, nastoupil a šel blíž dole, že jo. Andřeš! Slávy se držela, tak skoro poločas a pak šli do prdele, tak odešli. Ale to, tak rodin přidala ty dvě čtyřky, točili to prakticky po celou. To Slávy přidala. Thank you.
přijeme. Já vím. To ode mě víc, ode mě 20. Jo? Já to mám, jen pivo, to mám, vole, 7. Ale dobrá, když jsem zavěn, ne? Víš, ale když to beru 7, přes dvě kvěky. Já to jsem dělal těch 3, to bylo. Zatím je divec, no. Ale zdiv se nevím, jestli tam vede nějaká sestava. No, když já přijdeš normálně, vole, do Třebechovic, vole. Tam nějaká stezka nebo co? Kde jenom máš silnice, nebo? To musím. Palu ruku. Yeah.
Před tři přihrávky, ty vole. Thank you.
ty se rozkoukáš, ty vole. Ani jeden.
metrů. Ve 4.0 zvyšuje na číslo 10 Drost David. No, ještě na ně musím počkat, až přijedou. Že tam bude pořídla ten. A vícarce na to, no. Že ty nervy. Tak to je zpátky, to jsou tady čuráci. Klidu. Ten Brumov hrál, ale to bylo, když se to tam dělal. On
za stavu 1-1, potom taky odpadli. No, tak, no ještě zase 2-1 hráli, nedali na 2-2 a pak se dodali na 3 a oni podešli. Ale poločas byl 2-1 jenom, a ne 4. A dokonce tady vedli. Ha ha ha!